Dámy a pánové, já vás zdravím a vítám zase jednou na Hendrysovo Extra. Máme tady další spoustu balíků. Nebo takhle, ne spoustu, máme tady tři balíky. A to si myslím, že stačí, jo. Začneme se rovnou tím prvním, kterým jsem rozerval, protože já jsem zapomněl, že vlastně tady teďka točíme tuhle sérii na druhý kanál, kde si koukáme na věci, co mě zase přišly, protože už nechci skladovat boxíky jako předtím ve flítku a točit ty mystery boxy na hlavní kanál, prostě přesouváme sérii na tenhle ten channel. A tohle to vím moc dobře, co je. Takže, tady se bude Hokus Pokus, dámy a pánové. Tady to je objednávka z e-shopu prokonzole.cz, s kterým mám už dlouhodobé zkušenosti, většinou pozitivní, co se stavu her týče a takhle. Negativní v tom, že prostě pičo, žádný web na prodej prostě her pro sběratele, vole, není schopný si udělat ten interface, nebo ne interface, ty popisky správně. Já jakožto sběratel, tak mě nezajímá, jestli ta hra podporuje angličtinu, mě zajímá, jestli to je anglický vydání. Jo. Na stránkách tady tohle z toho myslím, že píšou, že je jazyk přebalu. Tak jsem zvědavý. Neanglickou hru bych nehrál. Teda nehrál, to taky ne. Nehrál bych španělskou hru, ale nebral bych ji. Takhle. Takže jdeme se na to vrhnout. A máme tady jako první Shaun White Snowboarding, který je anglicky, což je pecka. Vnitřnosti jsou skvělý, takže bomba. Máme tady SSX Blur, exkluzivní hru na Nintendo, vyšla na Víčko a ještě DSko. To je taková downgradenutá verze. Taky anglicky, což je skvělý, bomba. Dál tady máme Rayman Raving Rabbids TV Party, která je taky anglicky, což je prostě skvělý. Jo, jsou tady všechny buklety, co tady mají být, takže já jsem spokojený. Rayman Raving Rabbids 2. Docela omlácený case, ale to se vyčistí. Dobře, tady to nahoře se nevyčistí, takže stav bych dal třeba 7 z 10. Mají hrozně hezký to CD. Jo. Tak, dál tady máme Rabbids Go Home, čímž, mám škytavku, pardon, čímž si myslím, že kompletujeme celou vlastně sérii Rabbitů, protože jedny Rabbity už mám, myslím. Taky to je anglicky, což je skvělý. Neptejte se mě, proč jsem to vzal, já vím, je to shovelware, ale je to fucking Hannah Montana The Movie Video Game. Já jsem to tam musel poslat, hele. Je to ještě v sealed verzi a je to sice anglicky, ale je to fialový release. Což znamená, že to bude francouzská distribuce, chápu to správně, je to anglicky, ne, Portugalsko. Sorry, Francie má jiný asi. A nebo to tam je pro ten spodní region, nevím. Ale je to portugalský jakoby release. Jo. Je to anglicky, ale booklet je i v portugalštině, takže proto je to růžový. No a potom Big Brain Academy for Wii, taky v angličtině. A booklet tam je, což je skvělý, zatím dobrý streak, takhle se mi to líbí. Dál, co tady máme, je to, čeho se bojím víc, to jsou hry na PS Vitu. Ty málo kdy bývají v angličtině a bojím se toho. Takže, jako první tady máme Invisimals Gli Invincibili. Takže máme tady první španělskou hru, kterou nechci, logicky. Lego Jurský park, španělsky. Lego Chima, španělsky, samozřejmě, jak jinak. Lego Avengers, španělsky, oh yes, výborný. A Lego Marvel Super Heroes, španělsky. Všechny ty hry na PS Vitu jsou ve fucking španělštině. Takže jo, to budu vracet, protože to fakt nechci. No a co tady máme jako poslední? Oh můj bože, to je obrovský, kurva. Já jsem nečekal, že to bude takhle velký sakra. Hello Kitty, oficiální Nintendo licencovaný travel case na Nintendo DSi. Prostě pecka. Jo, tohleto je prostě věc, kterou sakra chceš. Takže to máme docela zajímavý, neříkám nic. OK. Tak. Dál tady máme druhý boxík, ten je z Aukra, takže tam bude Lego, bych řekl. Ano, už to vidím. Takže máme tady polybag Lego Chima. Jo, OK. Pak tady máme, to není Lego. Týpek prodával retro lyžařský brejle. A přesně takovýhle měl táta, když jsem byl malý, takže jsem si řekl, že je tam poberu. Smrděj fakt jako devadesátkama, jako doslova, prostě smrděj za tuchlinou. Jo, takže máme lyžařský brýle, oh yeah.
Tak, potom tady máme už rozebraný teda, ale ještě nenalepený samolepky, OK, to cením. Od Shellu, takovou tu dráhu, jo, tam se dávali dřív na benzínkách. A dál tady máme dva časáčky. Jeden Lego Star Wars s Razer Crestem a druhý Lego DC s Bad Cycle. Což je cool, to se mi líbí, to podporuju. No a v poslední krabici, ta je z JRCčka, nebo Smarty, nevím, záleží, jak se na to nahlíží asi, no to je stejný shop vlastně ve výsledku teďka už. No a zde máme, tady to je docela zajímavý, OK, let's go, hele. Samozřejmě musel jsem využít toho Black Friday, takže jsem pobral figurky, co byly všechny za killčo. Takže máme tady jako prvního Reapera z Overwatch 2. Radši bych měl toho z jedničky, ten má daleko hezčí figurku, ale nevadí. Pecka. Když už jsme u toho Overwatche, no tak u něj zůstaneme. Máme tady Cassidyho, radši bych měl McCreeho, což je ta stejná postava, akorát prostě přejmenovaná. A pak tady máme Echo, která je velice pěkná. To je moc povedená figurka. Tak, tím končíme u Overwatch her, teda her figurek, a přesouváme se na Spider-Man No Way Home. Máme tady Elektra. Jo, máme tady Elektra, let's go. Dál tady máme MJ, což je pecka, ok, taková nudná figurka, ale je to No Way Home. A dál tady máme Goblina, kde jsem si bohužel všimnul defektu, takže toho asi budu vracet, protože nechci samozřejmě figurky s defektama. Takže toho zatím provizorně nechám v krabici, jo, zatím pro jistotku. No a co tady máme jako poslední věc, ne, víš co, já toho Goblina vyndám, jo. Jako ve výsledku, abych ho nepotřeboval, jako, i když on je docela pomácený celý, ty vole, takový zeškrábaný, nevím. I ta figurka jako taková mi přijde zvláštní, ne, je dobrý. Figurka je v klidu, akorát je prostě tady malinka to lízlej. No, což, není to nic drastického, ale kdybych si ty figurky chtěl vystavit takhle, no tak hned jsem v loji, že jo. No a poslední věc, co tady je ta asi nejzajímavější, která tady v rámci celého dnešního videa je. Je to prosím pěkně Boba Fett lampa, lomeno figurka. Jo. Takže, jdeme se na to spolu tady mrknout, protože na tohle jsem sakra zvědavý. Jo, já jsem ji měl vyhlídlou už třeba 2 měsíce, furt jsem nad ní jako pochyboval, furt jsem si říkal, a sakra, teď to nepotřebuju, a teď to je zbytečný, ale prostě celou tu dobu se mi líbila, a když už jsem tady v novém bytě, no, tak je prostě potřeba si to tady trošičku vybavit, že jo. Takže budu doufat, že ta figurka bude tak hezká jako na videích. Díky bohu za Star Wars fanatiky, který natáčí unboxingy úplně na všechny blbosti, co vyjdou ze světa Star Wars. Protože samozřejmě těch videí bylo docela dost na tohle tu figurku. Ty vole, je to obrovský. To musím jako říct hnedka takhle na první dobrou. Je to fucking přišroubovaný, kámo, já tady nemám žádný šroubovák. Mám tady nůž, tak snad to nějak nožíkem ošroubuju, protože pro šroubovák teďka fakt jako nejdu. No, tak asi budu muset. No, tak zatím to tady můžu odříznout. Nebezpečný, tohle to nedělejte doma, dámy a pánové, nebuďte jako já. Mohli byste se zabít. Jo, což samozřejmě nechcem. Takže, to jsem asi úplně nemusel. No, já se na tu figurku jenom chci podívat. Jo, já už vím, že si ji nechám, takže to můžu zničit. A stejně to budu vyhazovat, tyhle z tu krabici. Takhle nějak vypadá ta figurka. Nebo figurka, a jako asi co to dá klasifikovat jako figurka. Reálně je to hrozně hezký. Na to, že to stálo 800, kámo. 22 cm, pokud se nepletu, možná i víc. 32 cm velká figurka Boba Fetta. To mám tak velkou hlavu, kámo. No, která samozřejmě svítí. Jo, není to jenom figurka, každopádně tady můžete vidět. Bum, jo. Stormtrooper pro figurky, teda figurky helmy, tady Boba Fetták, jo, klasický OG prostě Bobby Šmurda. No a samozřejmě, jak říkám, je to lampa, takže je to napájený skrz USBčko, což čekal jsem, že to bude na baterky. Možná jsem si o tom mohl něco přečíst, neříkám nic, ale nevadí, hele, adaptérů mám dost a zástrček tady mám taky víc než dost. Takže to tam budeme poslat. A jdeme to zapnout, hele. Otáčí se to tady hlavičkou. OK. Vypnu tohle světlo.
ať si můžeme reálně vychutnat, jak ta figurka vlastně svítí. Tak já tady povypínám všechny světla. Teďka, no hned to vyniká víc, sakra. Takže to je první režim a druhý režim je takhle ohnivej. A třetí je úplně ohnivej. To je skvělý. Nejlíp utracených 800 mýho života. Reálně. To je takový banger. Podívej se na to. Prostě Boba Fett, takhle si ho tady můžu takhle vystavit. Jo. Vypadá naprosto epicky. Fakt jako musím říct, že se mi to neskutečně líbí. Tohle z toho sakra, u takovýhle figurek bych uvítal víc, neříkám nic. No, takže jo. Já si asi tu krabici ještě prohlídnu, zjistím od jaký firmy to je, jestli nevyrábí nějaký další figurky tohle z toho rázu, protože figurka je to krásná a z funkčního hlediska je to naprostá peska, kámo. Fakt jako čekal jsem, že to bude svítit daleko hůř, ale svítí to krásně. Fakt jako skvěle to svítí. Na to, že to tady mám ještě obláštěný jako monitorama, když to dám jako tady úplně do tmy, což vy nevidíte teďka, vypadá to prostě bombasticky. No, já vám to vlastně můžu ukázat, sakra. Já točím skrz mobil, vole, tak se na to jdeme podívat. Vypadá nějak takhle, jo. Jeden režim, druhý režim, třetí režim. Takový letmej prostě, jenom tak jako svítí. Na tom videu vidíte velký kulový, jo, protože já to můžu zkusit jako rozjasnit, ale to úplně moc nepůjde. Ale v realitě já vidím normálně v klidu a vypadá to krásně, furt je vidět detail Boba Fetta i celý tý podstavy. Rozhodně to budu mít asi na tomhle tom režimu, protože tenhle sen je takový docela nudnej, tenhle sen je docela cool, ale tenhle sen je prostě banger. Takže to bude všechno pro tohle video, mějte se krásně, podívejte se na další videjka a zatím si mějte hezky, čahoj.